Jo, páni a dámy, doufám, že dneska se zadaří. Přeju vám krásný pondělí, zbytek pondělka. A já se tady hned rychle něco upravím. Nebo nepoupravím. No dobrá, no, tak to udělám až potom. Takže se na soukromém serveru dopředu říkám, že IP adresu nerozdávám, pokud si chcete přijít zahrát, tak si můžete přijít zahrát, poupravil jsem a odstranil některé bugy na cross serveru. Dneska se budu věnovat tady potovčárnu, pak se hlavně chci pokusit věnovat výkopovým pracím ohledně kraviček. A vítám vás na YouTube, vítám vás na Trevu a vítám vás na Twitchi. Tak. Ahoj Sofinko. Takže. Tady ještě. To položím. Nejlépe mobil. Upozorňuji dopředu, že nevím, jak dlouho to zase poběží. Včera to zlobilo, takže z toho nebylo nic, tak jsem to odvolal, vyrušil jsem i ty streamy. Na Trovu zůstal záznam, soukromně bych vám to mohl pustit, ale dělat to nebudu, nebo dát vám link. Tak, snad se dneska fakt bude dařit. Takže, já jsem včera tady v OFu, mimo stream. Ty ovce, to je hrozný. Jsem stavěl, rozšiřoval jsem a Sofinka o tom ví, nazdar, Elišáku. Tak. Možná jste viděli předchozí stream, který byl poslední, a takhle to tady pod ovcema nevypadalo. Tohle je nový, to jsem dělal včera. Sofie tady levituje. OK. Tak. Jak je systém? Úplně jednoduše, já jsem vlezu. To je dělaný na jednu torčku. Pak tady máte repeatery. Jo. Modrá vlna, světle modrá, pak toto je asi zelená. A všechno to střílí nahoru. To je jeden systém. Pak mi tady jezdí dva vozejky, celý jsem to předělal, tady ještě teda já to mám rozpracovaný. A tohle jsem dělal taky v OFu včera. Tak, z těchto těch beden, tam se asi teďka už nedostanu, protože jsem to zadělal, ale já tam zkusím nějak běhnout. Takže možná tudy tam, ne, tak tudy taky ne. Tady zatím jsou taky bedny, jsou tam i sudy, takže to navazuje, je to velký přeplňovací sklad. Jsem rád, že streamuješ, já jsem taky rád, včera jsem chtěl streamovat a zlobil internet a všecko. Tak, odsaď z těch beden, kdybych se teda proletěl, já si asi přepnu na chvíli do kreativu, abych vám to mohl ukázat. Jo. Takže tady fly není, tak. Jak se tam dostal. Je to udělaný následovně, samozřejmě klasický starý systém. Měl jsem s ním problémy, nechtělo mi to fungovat, bylo to nějaký bugnutý. Pak jsou tam bedny, jo, jsou tam i sudy. Třeba na hopru, když si představíte, že hopr je tady, tak pod tím je bedna, do který jde další hopr a takhle se to odskakuje. Jo. No a tady máme další. Takže tohle to všechno ještě budu muset fakt předělávat. Ale s tím vás nechci zatěžovat. Máme tady srandovní vozek. Vidíte, až pojede. Nejvíc máme bílé vlny. Jo. Tady by se měl někde bugnout. Jeden se nám buguje, jezdí nám ve dřevu. Takže to je jeden druh systému. Pak je tady druhý druh systému, klasický, který znáte, tenhle, co jsem poupravoval já, ten vlastně neznáte, tam jsou sudy, já vám to pak ještě tady někde zkusím ukázat. No, mohl jsem zaletět tudy, když já už to mám zadělaný. Tady jsou klasický bedny, tam se dostanu, jo, dostanu, tak, tady je to vidět. To odstraním trošku, jo. A z tohohle hopru to padá do tohohle sudu. Ze sudu tup tam, jo, a takhle je to provázaný a přeplňování na druhou stranu.
Vypadá to, že je to malý, ale on je to dostatečně velký. Pak to jde sem, takhle podlahou, tady to vycucne, teďka nevím který, tady asi tudy. Jo, vycucne a vyhází to nahoru. Tady je stejný systém, jedna torčka, trochu redstoneů, žádný repeatery. Jezdí a dříví. Jezdí na dříví, no. Nesmí to být křivý. Takže, OK, tohle jsem dělal včera. To je v podstatě podobně natažený. Samozřejmě, že tady je to taky dělaný na jeden systém. Já jsem to už zadělal, ale asi to budu pak rozšiřovat. Jo. Je to přetažený. Aby vám to fungovalo, tak je dobrý použít sklo. Jo, dalo by se to i možná zpomalit, ale může se vám to bugnout, je to potřeba to vyzkoušet. Tak. Takže takhle. Jo, tady to tady nebylo, nebo to tady bylo. To teď nevím. Ne, takhle jsem to měl. Tak. Dobrý. Takže. Tady to zatím není setříděný, sem padá vlna, která se netřídí ještě zatím, nemám ji nastavenou a tohle je odbočený, proto je to takhle. Takže tahle tmavá modrá vede sem, to je vidět, jo, pak světla, ta vede sem a zelená, ono to vypadá jak světle zelená, světle modrá, světle zelená. Zdar Jakube. Taky jsem moc rád, že jste přišli a ještě jednou opakuju, když byl na internet, neudělám s tím vůbec nic, jo? Nebo přetížení a nebo když vám padají streamovací programy, bohužel to nejde, takže já se přepnu zpátky do survivalu. No, tak. Takže tady ty tři už jsou uplněný, je to poslaný dolů, je to kaskádově dolů, pak je to odvedený dámhle do toho bublinkového výtahu, nic těžkého. Jo, ale já jsem se tu... Čiže jsem si nechal ten blok, tak. Dále. Musel jsem to prokopat. No, tady to asi nepůjde. Utíkej. Jo, tady žádný nastříhání observery. Tam to udělaný podle sebe, jenom vlastně ty dispenzery, tam jsou daný nůžky, to vám ještě jednou ukážu, když tak si to můžete udělat. Jo, to nechám otevřený. Jo. Ani v podlaze, prostě to stříhá jakoby automaticky, je to trošku jak diskotéka. A na tomhle systému to funguje. Funguje to i na torčce jedný, pokud dáte dvě nebo tři, tak se vám to může i zpomalovat. Jo, taky na nic internet, no jo no. Jo, trošku vymýšlíš rýmy. Možná. Tak. Jsou v tom nůžky. Každou ovci to ostříhá. Jo. Můžete to natáhnout pak samozřejmě, když nemáte už takový signál. Samozřejmě základ je, jsou ty torčky s tím šuprem. Tak to natáhnete na jeden repeater, na dva. A celý si vám to napojí. Já tam nejdu, tyjo. Já jdu pryč a nemám meč. Lenine zdůř, taky vítej na YouTube. Teď se bude zobrazovat jak vrát z Twitche dneska nejspíše, nejsem si jistý. A strova jo, abyste o tom věděli. Tak. Observery, ty jsem původně vyrobil, ale není to potřeba. Já jdem se nejdřív vyspat. Jinak server Cross je opravený, bohužel mám pro vás špatnou zprávu, bude se mi hůř, ahoj Macku, hůř modovat. Nebo upravovat pluginy, protože mě Java přestala fungovat. Já se tam nemůžu připojit. Hláš si mi to, že jsem byl odpojen a jo, tudy to půjde. No, paráda. Takže pod tímhle je tunel na jednu barvu, myslím na tmavou. Tady pod tím je druhý a třetí. Tady máme bílou někde. Myslím odvedenou. Nebo jak to tady je? Jo, tady je oranžová. Žlutá, červená, všecko jde sem. Abych nemusel chodit. Tak. Je to vyhantěný nahoru. Je to úplně jednoduchý. To udělat. Pak poslední hopr v bublinkovém výtahu. To bych musel nejřív najít. Takže. Někde doufám, že je to tady.
Tady by to mělo být. A dobrý. Vynikající. Jo? Dáte vodu navíc? O jedno? A ono vám to všecko vyhopká nahoru. A tam teďka nemám co hodit. To je paráda. Takže jdu pro hlínu, tady mám ještě hlínu, hej. No. Dneska se budu věnovat kravičkám. Dáme si farmu, sice to není můj materiál, a to je můj materiál, to materiál, ok. Dobrý. Tak. To uděláno. Tady mám stup, abych věděl, kde jsem skončil třeba. Materiál. Návod nebo prostě můj biot. Tak, sem jde, jak můžete vidět. Všechna tahle barva. Možná, že to ještě zasunu pod to, mám krumpáč u sebe, tak bych to mohl udělat, že jo. Tak. A meč. Jo, to nebude tak jednodušší. Já bych tam dal ten schod, no. Já už vím, jak to provedu, hej. Sem. To se mi taky hodně těží, což byl problém. Něco jsem si musel vyzkoušet i v kreativu. Jestli je to vůbec možný. Tak. Já se těším na 1.19, tam budu, tam už mám něco připraveného. A může vám to posílat itemy a jiné věci. Tak. Jo. Může se vám stát, že se vám to někde bugne po té cestě, takže je dobrý se podívat. Třeba to odkryt zase. Jo. Takže. Máme málo krumpáčů. Já nemám žádné jídlo a tady žádné keříky nejsou. Zastav Lucerndo. Jo, ahoj. Všechny vás tam zdravím zpětně ještě jednou. Dolí železo. Sophie určitě odstranila všecko odsaď. Tak, kobl. Na to kopání mi budou stačit jenom tyhle ty věci. Ale malý moment. Já to samozřejmě zkusím tu kraví farmičku udělat podle sebe. Je to jenom orientačně, co mám v merku a v plánu. Jo, maser, můžu otázku, tam jsou dvě otázky v jedný, takže já nevím, na kterou první odpovědět, hej. Jakube, to je složitý na YouTube, nevím, na co dřív odpovím. Tak, a možná, že se rozmyslím a půjdeme k ty vesnici. To mi na to, pak taky. Takže musím vymyslet, jak by to mohlo vypadat. Kravky jsou potřeba, aby jsme je měli automatizovaný. No, poloautomatizovaný. Je jich tady strašně moc a tolik jich nepotřebujeme. Vždycky je můžeme rozmnožit. Někde by se tady udělalo třeba pole. No, už mě vítají a vás taky. Hej. Možná jste to věděli. Samozřejmě, že teláta se budou splachovat. Třeba budou končit tady. Vyrostou, tak je to zabije. Mělo by je to i upíct, no. To nějak ještě vymyslet, já to budu muset vykopat. Můžeš otázku jednu, no. Tak. Teď je normální, tak odpovím. To divně. My budeme potřebovat sklo. Ne moc, ale budem. Kolik to ještě potom? No to vůbec nevadí, jestli to můžu předpřipravit, že jo. Takže, já se jdu podívat do bývalý ovčárny. Co to je? Díky Sofii za jídlo.
Jo, ty pece jsou, a ah, hele mese. Jsou k něčemu ještě. Ten smoker, mohl jsem si udělat jídlo, že jo. Jo, bylo to takový trošku kostrbatý, musel se na tě trochu popřemýšlet, ale snaha tam je vidět. Takže jo. Já ještě potřebuji jeden. Dá mi to i na lopatku, což je super. Ale my máme klací. Jo, jinak, abych nezapomněl, na CrossServeru jsem celý plugin na to, abyste mohli mít pozemky, pokud hrajete, jak jsem zjistil, že vám přibývají bloky. A celý plugin jsem hodil do češtiny, což mě dneska zabralo kolik. Jo. No, nechci radši o tom mluvit. Dneska jsem byl na STK s Javou Mustangem. Wow. Dřevo není. No. Kde je nejbližší strom? Kdyby tady fly, by se mi hodilo teďka. A tak tomu budete celkově rozumět. Což je super. Asi 3 hodiny jsem to překládal, aby to mělo hlavu a patu. Některý teda fráze jsem tam musel nechat angličtině, protože to jinak nešlo. A fakt tam jsou doopravdy nějaký jakoby kontejnery. Pokud chcete opustit třeba svoji resku, svůj pozemek, zrušit ho, musíte v něm stát, držet lopatku, zadat určitý příkaz. Pokud dáte lomeno trust list, tak vám to vypíše všechny příkazy, které se dají použít, které můžete použít vy. Když chcete zadat příkaz, tak si dejte pozor na to, pokud jste na bedroku, tak je tam takový menší bug. Jo? Když dáte lomeno, tak chvilku vydržte, není to žádný lag serveru. Jo, já asi půjdu okrát s tamhle ty břízy, ať něco udělám. Všechno funguje tak, jak má. Vyházel jsem některé pluginy, které dělaly problémy. A jako nový hráč můžete dostat 5000 bloků. Plus bonus. Když avkujete, nepřičítají se vám bloky k pozemku, které jako navíc. To je takový ten bonus zvláštní, který to. Tohle tady si vysadil macek. Jo nic. A Alcatraz nám zmiznul. Teda jsem si toho všiml. Já si můžu navýšit dohlednost, ne? Pojď. Interface, grafika. No to nebude dělat nějaký binec. A možná jsem i přidal, jako to máte na klasický Javě. Govou tu mlhu, že jo? Aspoň mě to tak přijde, nemyslíte? Mustang je konečně legálně na značkách, jo? No tak to jo, tak to gratuluju. No normálně Sophie zmizel. Extra, vítej. Vítej na trovu. Takže, počkat, já jsem na špatném místě teďka. Mně to připadá, že po té travě to vůbec neběhá. A dneska přemýšlím o tom, že bych dal ještě Tomb Raidera. Bez nějakého vylepšování, což by byl asi čtvrtý stream. Nebo možná pátý, teďka nevím. Prosím vás, nikdy nezabíjejte obchodníka. On se znovu zrodí. To je pěkný šupák. Jinak, jak si mi poslal to video, jak jsi hrál. Já jsem, jo, to jsem tím jasně posílal, no. To jsi trošku smál, je to roky, jo. Myslím si, že když je člověk zamyšlený. Aha. Tak z toho si lopatku neudělám, do prčic. Mohli by přidat kopr jako na lopaty. Krumpáče mám, paráda. Tak hod krumpáče, sklo tady máme taky. Super, super, super. Tak jo, tak ručo fučo, no.
Akorát nevím, kolik je to bloků nahoru. Těm kravkám. Dáme jeden, takže jeden, dva. Tři, čtyři, pět. Asi pět bloků do vejšky. OK. Jo. Já jsem se leknul, to je rozdíl YouTube na YouTube. Takže nemáme lana. Kravky pust dovnitř, do ovčárny. Jo? A co to dá se zrobit? Koukám, si sem dáme asi postel, čeká, já si zběhnu ještě pro postel. Kvůli monstrum. Tři lomeno 20 a vždy. Vítej, Niky. Lišáku. Tak. Já tak rychle, že já nestíhám zaměřit, jestli ty ovce vůbec vyrostou i to. Tady. Tak. Vezmeme mi sofince. Vat tail. OK. No, tamhle už běží kostlivec. Au. Kam bych to dal? Někde tady. Doufám, že pan Creeperman přijde. Aby to nevadilo, ty jo. Jednu dám sem. No. Na sofince to dáme takhle, no. Šup, šup. Před večírem nic moc zprávy. Zpráva jako Roman Nikolaj byli sestřelení a letěli s vrtulníkem, ale naštěstí se jim podařilo nouzově přistát a jsou zdraví všichni, to je dobře. Můžu ti to přeložit? To je na tobě, Niky, no. Tak, kde je Sofie? Pět bloků to je, no. Jo, vlastně Sofie se stará o ty kravky. Tak já se tam jdu podívat, ať z toho taky něco máte. Jo. OK. Ať neutečou. Oni neprojdou vlastně dveřma dvojitem. Jedníma dveřma by neměli projít, pokud si nezhubli. Chudinky, my je tady moc nekrmíme, že jo. Tak. Vychrněný. Šlo by to lopatku, šlo by to rychlejc, no. Když tady máme měkkou hlínu, jako je měkká voda. Teď já jsem mohl udělat, já jsem trumbera, páni a dámy. jak je to široký. Ještě můžu dva bloky. Jo, Sofie tady dře jak kuň. Já si dávám leháro na tom, na lehácku. Jo a na serveru, na cross serveru nám pršet už nikdy nebude, kdyby vás to zajímalo. Když se připojíte poprvé, jak se vám to nejdřív bude asi dočítat trošku. Jo, asi víš, že pět nocí u Freyu jsou čtyři anima. Prostě ty roboti. Já to celý nehrál, takže jako mě to zajímalo tenkrát, když to vyšlo, bylo to v betě. Ještě asi budu muset kopat pak do lejc. Hele, se hodí. To je paráda. A pořád odkládáme tu cestu k té vesnici, co je odsaď daleko, hej. Bych tam chtěl udělat aspoň nějakou cestičku, takovou provizorní prozatím.
tady dneska relaxuju, takže mi dejte pokoj se skriptem. Jsou jich pět těch robotů, nebo je jich pět těch robotů? Jak je to správně, Jakube? Když by si to napsal tím způsobem. Jsou tam pěti členem týmu. Je tam Golden Freddy a on se ti objeví v kanceláři. Aha, jedno proto u 10 000, to je fajn. No. A to zase nepotřebujeme možná velký. Máme mít vždycky dvě kravky. Akorát to musím vymyslet, jak to. Telata budou propadávat, měly by propadávat, já teďka nevím. Počkej. Tady bude sloupek. Jo. Na to by měla, myslím, stát kravka. Nebo kravky. A... možná to dělám blbě, jo? Já jsem to jenom viděl, tak to chci vyzkoušet, jestli je to funkční. Pošli obrázek na Discord. A mně se... jo, tobě se to stalo dvakrát. Aha. Moment. Já už asi vím, jak to bude, takhle. Ale já bych to měl mít ještě, veš, tak já jdu ze zhora. Tam musím nějak dobendit. Tak je tam budeme muset vodit. Počkat. Línu mám. Já se tam vyhopkám. Udělám takový komůrký. Mhm. Přesně. Okej. Hop. Jeden. Tak a teďka vědět, kde to je. Musíme odstranit částečně, já jsem se netrefil. Sophie by se mohla postavit na prostřední. Jo, tady to je. Tak a tímhle nějak by měly propadnout ty kravky. Ale my je musíme přivázat. Takhle. Já už asi vím. Tak. Ale v tomhle bude kravka. Nebo dvě teda. Nevím, jestli se vejde. Vejde se kravka, páni a dámy, do jednoho bloku? Dneska jsem... se moc nedařil. Trefil jsem značku zákaz vjezdu. Když si couval. S traktorem. Oj, to je nemilý. Tak, to je nemilý, tohle nezávidím nikomu. Tak. Já tam ale dolů nedostanu ten blok, že jo. Velká ne. Já nevím, jestli je velká. No, jo. No velká jak je? Velká je na dva. Nebo na jeden. Telata jsou na jeden, to vím. Tak. Máme takhle komůrky, tady to není hotový. Možná, že je to jak s ovcema. Máš na disk? Já si nic nekupoval. A tady to můžeme rovnou dát. A tam nesmí nic zbejt. Tohle kráva myslím nevyskočí, ne? Já to mám ještě níž. Tak. Co to tam zadělalo? Ne! Tady ne. Tady jo. Tak, hop.
A věřím, že se vejde do jednoho bloku. Tady pak musí být ještě jeden, ok. Tak jsem spadnul. Potřebujeme kravku. Ještě. A vy tam zapadla, op. Jo, to nám netrefí nebo co? Co je? To jde položit. Haló? Já si srandu. Dobře, jde se obíhat. Ty počkej. Tohle mi kráva vypadne, ne? Tak to je jeden blok. Malá propadne, to chci. To je ale kravička, tě. Mám tam jednu. No. No, strčí tam. Jež. Jo. Mám to dobře. Ještě jednu. Nespamuje, teď máme krávy. On to není hotový. Tak, tímhle propadnou krávy. Pojď! Běž k ní! No, teď nám spadne tam, kam já nechci. Zalez tam! Jej. OK, tak zatím to zadělám. Běž. Kráva se strkat krávy, ty. My nemáme lano? To měli, ne? Líko. Já jdu zabít, kde je ten obchodník? On už tu není. Jdi tam zkus dostrčit. Kam jdeš? Dej mi ten vít. Dobře. Se vejde do jednoho, tak tady může být další kotec. Čekaj! Sophie, ne! A je dole. A je to v kýblu. Pojď ven, no. Ne, netahej tam, netahej tam. Jo, je tam. Dobrý. Super. Jo, jestli já se pak podívám. Tak. Já ti tam hodím, ať nemusíš to. A ty tam dej jeden blok hlíny. Až jo. Dobře. Dím. Víš, já to tam možná dám? Takhle? Jo. To nám bude stačit. Takhle. Tam strčíme další kravku. Teďka ne. Já se na to pak podívám. No tak, to nejde. Víš, co jsem zase udělal špatně? Ne, já to tady mám vejš. Že jo. Tak, pak ji rozmnožíme, z nich vypadne kráv. Tele. Jo, tady je to dobrý. To mělo, tady je to taky teďka dobrý, tak. Tak. Takhle. Zase jsem to udělal, bo jeden blok blbě.
Tak. Tady nesmí být nic. Jinak kravky nepropadnou. Takže. Líko. Můžeš dovíc další. Kde je to hotový. Abych je dovedl, ale nemůžu. Tady. Ne. Tady nemáš propadnout. Jasně, já tam spadnu, tak je dobrý. Tam jdeš. Dělá. Ježiš, já jsem to možná taky i zvoral. To je jeden. No tak jsem to měl předtím dobře. Tak. Takhle. Tady to je taky dobrý. To jí musím poupravit. Jasný, no. Velký nepropadnou. A zdar hoté, vítej. No, stačí jenom párkrát. Tak, tady taky. Tímhle už projede. U tele. Chtěl bych to, aby tady byli. Zase oběhnu. Jo. No schoď tam to tele, ať si uteče kam chce. No. Zdo. Dal jsem to dál. Tak, tady je to blbě. Takhle. To je soukromý. Jo. Propadlo, jo. To je důležitý. Pak je spláchnu. To jsem zase spadnul do ty díry. Takže takhle v téhle vejšce. OK. Tady bude další. Tak. Tady by měl být, tady ne. V těchto kocích budou ty kravky. Stěnu, ale musí jít pryč. No to stejně, jo, mám. Takže. No. A zdar, taky zdravím na YouTube. Jo, jo, to už tady někdo psal. Mám si z toho něco dělat. Většinové si pomřeli. Sofie, ty tam nemáš bej, tam mají bejt kravky. Víš? Pojď dolů. No, děkuju. Tak. No, můžeš tam nacpat další už. Do některých. Tady pak stačí... Jo, ty ses mi tam zasekla, no. Já tam spadnu už taky, takže. Tak to uděláme velký ještě.
Tak bych dal ještě jeden. Tak. Plachovat, mám to dobře, jo. Plachovat je budeme sem ke vchodu. Takže... Moment. Ne, ne, ne. Nebo jo? Půjde to. Vidíme. Mělo by to fungovat. Tak. Ještě pod stromeček tady jednu. Tak aby nám neutekli. Není tam, dej. To jí tam nechce. Na porážku. Tak, počkat. To zkresluje, když jsem taková. Tak, to by mělo být v cajku, já se musím podívat ho, hlavně ze zhora, hej. Hej, tam trošku strčím do zadečku. No, ješ, je tam. Paráda. Hned vedle může být další. Tak. A tam můžete mít i menší, já jsem to udělal větší, no. Že by mohlo být i tady. Takže velký se vejdou do malého kotce. Tak a pak jenom přijdete a a množíte. Aby tam neměly být nějak moc extra bloky. Tam mohl nechat, to nevadí. Tak. Kdyby mě taky neměli utíct. Dobrý. Co tady děláš? Ježiš, já mám meč, počkej. Počkej, já mám meč. Ale v inventáři, hochu. Hráli jsme o crossloupu nahoněnou. Zatím kostlivec vyhrává. Jo. Takže. Si vezmem, kolik tam bude kraviček. Teďka momentálně. No počkej, počkej, já ji tam musím dotlačit. No, ale ty teďka se nedostaneš ven, to tam nesmíš líst. To uteče. Ej. Já mám nápad. Sofie, musím ti napsat příkaz. Bohužel. Nezlob se. Musíš se zhora tam vej. Jak to nende? Tak. Moment, je to ještě níž? Ne, dobrý. Jo, já vím. Aspoň nějaký vůl. Kravičky tu jsou a vůlové tu nemáme.
Tak hlavně okolo byste neměli mít. Já ti otevřu další nějaký věci, jo. Tady. Já by to bylo co nejvíc čistý, no. Jak ty telata vám tam zůstanou a pak vyrostou jako kravky. Takhle, takhle. Tady, tady. Nic jiného se nedalo dělat, no. Víš o tom, že v Survive of Craft jsou kravičky a bíci. To nevím. To slyším. Ne, slyším, ale čtu si poprvé. Tak. Tady, tady. A je to docela prej efektivní, jak to taky zkouším proto. Já to nebudu dělat nějaký monstrózní. Jo. Když bych mohl. Ještě odkopu. To tam medvědi a hyeny. Hm. To by si spořídila domů. Žraloci. Že jo. Hlavně tam prosím tě nespadni. Doveď další kravky a dej si pozor. Nebo mi dej líko, já je tam dovedu. Jasně. OK, tady je to ještě v pohodě. Tak. Já to mám vysoko. Ani náhodou. Tak jo. Okay. Tak, pojď. Dobrý, to je dobrý. Já už dělat další nebudem. To nám bude bohatě stačit, a tam hnedka běhnu za Sofy. Tam chudinka není sama. Tak, ona taky propadne už. No. Musíme takhle. By nemuselo vadit. Jo. Já běžím nahoru. Máš tam tele? Nemám. Jedno tady běží teda. Padni tam. A jo, tohle je moc nízko. Mě nemělo být. Budu se dát ještě níž, jo. Moment, tak já to jdu napravit. Tady nic není. Vypadem to bude až tady. Jo. Já aspoň doufám. To vychytám. Tohle. Tohle pryč. Já nevím. My nám zase neprojeli kravky, že jo? Je to dobrý. Že přes dva bloky se bugnou. Nejsou fialový, to mnoho to nejsou. A tam totiž ještě není ani voda. Jež? Je není tam nějaká? Ne. No ještě kousek. Dej mi to líko, prosím tě, ty držíš ten vít a ona se cuká. Dej mi pro vás.
Jo, já tam spadnu, já už to vidím. Nesmí být, musí být po dvou jenom. Tak schovej aspoň ten vít. No tak tam zapadni. Ne, Sophie, nesmíš ho držet. No, tady budeme do zítra. No, super. OK, tele už propadlo. Uj, kam jdeš? Já mám nápad, pustíme všechny. Pak budu padat telata jak blázni. Kolik tady máme vůbec kraviček? Teď jsi měla toliko. Lano. Tady budu takhle duchat do ní. No. Už tam zapadni. Jo, ty kráso. Tak další paní na holení, pojď, kde je? Pojď ven. Okay, tady je to hotový, tady taky. A tady dáme hlínu, nebo něco. Tam už dělat nebudu. Zatím je nemnož. Tak, musíme ji dostat do stejné komory, pojď sem. Nebo jedno, to je prostě jedno, ale bylo by lepší, kdyby byly dvě. My jsme měli ty ostatní prázdný. Víš? Tyhle, to je porodnice toto. No. No, ještě kousek je tam. Tak, další. Tak já jsem zvědavý, až strčíme sem jednou. No jen, já jdu oběhnout. Chci tady postarej o tu kravičku. No jenže já jsem se zadělal vchod. Hej. No jen. Takže. Takhle. Takhle, aby nám kráva nevypadla. To mě je prosím mě nemnož. No. Tak jsem zvědavý, když taky utluču. Jo, teď mi uteče. Jasný. Tvoj. Tvoj tý muro. Jdeš zpátky, tak? A je v prdelce. Jo. Ona vidí přes trávu. Hej, to je dobrý. Mourek, no. Takže tady by nám utekla. Třeba jenom bychom... Kam jdeš? Ne, tohle musí být dobře. Tím tele musí propadnout, to mi nepovídejte. No. Že takhle. Jasný, no. Tak ho, ty půjdeš na zabíjačkovou. Já tě tam už nedostanu. Tak, pak budeme potřebovat jeden bucket s lávou.
Tady je jedna, tady je jedna. Tady je jedna, tak jsem to měl předtím dobře. No je pak vlastně můžeme zadělat. Máš tam další, co další tele? Já vím, že tam je, tak je nemnož. Možná je tam nižší, než by mělo být. Je to už můžeme zavřít. Budeš jenom chodit? Ano. No takhle bychom je asi nerozmnožili, že? Jak se na to dostaneš? Hezký, že tady máme další, ale si tady nechci prdět s celou dobou s těma... No, no! Kravkama. To jsi mi dala lano, už je tam mám. Nebouchej. Nebouchej, zabiješ jí. Hezký postupně, no. Ono to půjde. Žuchání krav. Jo, já si snad jdu někam. Nemáme tady ještě někde to. Nechce by nám spadla. Musíme spolupracovat, jinak to nejde. Tak, dvě, tady jedna, tady to ohraničím, ať nám tam nehřuchne další. No, musím je postavit do bloku, nejlepší. Tak, hop. OK. Tak. Můžeme přidat. Yeah, malej zombík se nám narodil, to potřebujeme taky. Tak další. Další paní na holení. Tady jsou taky. Ne, tady je jenom jedna. OK. Tady je taky jedna. Jedna. Tady je další. Pojďte. Ježišmarja! Dobrý, přes blok mi neprojdete. Ať malvrko! Jo, já si fakt dojdu pro nějaký vít. Jenže to půjdou všechny za tebou, že jo? My nepotřebujeme, aby šli všechny za tebou. Potřebujeme, aby tam spadla. Ne! Ale jo, můžu tam... Jo, OK. Tak, dobrý, fuj. Nechtěl bych být kovbojem. To neměl jednoduchý. No. Už tam spadni. Ježišmarja, kote. Ty co, já je tady asi nechám běhat a půjdu stavět. No. No, no, jo. Ne. Ty tam nesmíš spadnout, musíš jít vedle. Tak. A tamhle už máme jednu, fajn. Tak. Zatím radši zakryju. Dám tam nežuchne další. No to nevadí, oni stejně budou civět. Tak, kde není? Já bych jí praštil, ale nemůžu.
Kam jdeš? Běž. Že má ten vít v ruce? Nemá. Tak když máš dvě, tak je tam můžeš zkusit jakoby... A je tam zkusím dostrčit. Jenže musíš stát oproti ty dírce. Ty kráso, já bych neřekl, že dostrkat tam jednu kravku. Že je takhle otravný. No, ještě kousek. No, a šup, šup. Dělej, jo. Dobrý. Tak, druhou. To je potvora. Vem na ní vít. No. A nespadně tam. Jo. Dobrá věc se podařila, můžeme je tady loknout. Ne! Jaký? Pojď! No tak. Víš, tam? Tam máš bejt. Jo, tě praštím. Už. No! Počkat, já vím, proč nám vypadává, hej? Moje chyba, já tam nechal kámen. Tak, teď už to bude dobrý. Hej, musím švihnout. No, hurá. No. Menší zpoždění a zdržení. Vážení, tak. Dobrý. To tady pak může být. Máme to zabezpečený, okej. Okay. Tak, další. Ne. Odsám. No? Jak to, že tam nezůstaneš? To je. Kdože mohla vyskočit? Jdeš tam. Tak. Tu to máme, dobrý. Tu potřebujeme jednu a jednu. Ty jsou tady. Tam budou čtyři, jak mi to taky vůbec nevadí, páni a dámy. Pojď. Jedna. Druhá. Ne, já tam spadnu. Co teď? Aha. Hlínu pod sebe. Jedině. A co, kam jdeš? Pádej zpátky. No, najdi si místo. Okna? Počkej, jsou dvě. Tam spadla ta druhá. Kde je? No a pak to jde zase pryč. Jo, tady pobíháš. Já to tady zamknu, ale jenom to k prdu. Kravky neutekly. Pojď. Padni tam. Je tam. Není. Je. OK. Tak ta už nám neuteče.
Jsou dvě, dvě, tady jedna, jedna. Tak, já jdu pustit další kravky. Vítej, Dominiku. A pojď. To je jednu akorát. Tak, dobrý. No vidíš, jak se šikovná, no, běž, běž tam za kolegyní, běž. Běž. Ježišmarja, oni mi tady utíkají. Tak to jsem přehnal. Jej. Vádej. No, počkej. Třeba by si šla sem jenom. Jo, tady jsou taky dvě, ok. Dávám bloky, dávám. Nám trošku utekli. No dobrý, to jsem nechtěl. Lej. Věš někam. Kolik nám jich chybí? Jedna, druhá, třetí, čtvrtá a pátá. Říkám to dobře. Ne moc vysoko, nízko teda. Tak. Jo. A máme tam tři a to není dobrý. Dobrý. Tohle už je v pohodě, ok. Kolik jich chybí? Dvě. Dvě tady. A čtyři tady. Na většině to správné místo hlavně. Tamhle ještě není. Proto to není loknutý. Pojď. Padni tam. Dobrý, už nám utekla. Ježišmarja, už jsem tam zas. No a teď už se odsaď nedostanu. Ej, bože. Ufy, to je v kýblu. Hlavně neber víc do ruky teďka. No. No. Kopáčko. Ahoj. Hop. Uf. Pocen ty. Můžeš. A spadni, je tam. Dobrý. Kup. Tak, tady, tady. To můžeme udělat z druhé strany. Vypustit další. Co se jim bude chtít, že jo? Strany. No kam jde, že já jdu tam, abych tě tam dostrčil. Ty kráso. Ty jsi ještě ale kravka. Dobrý, teď tam spadnou obě, ne? Byla jsem do tohohle, to je úplně jedno. Běž. Je tam. Tady nám taky chybí kravka. Tak, já jdu pro támhle tu kozu. Ne, tady pojď. Pojď sem. Sem pojď.
No nekoukej na mě, pojď sem. Hop, a je tam. Tady jsou, tady je taky jedna, okej. Okay. Tak pojďte holky, na procházku. Tak. Vždycky pěkně do zádu. Nemlatí. No můžeš. No, no, no. Jaj, Megero. No. No tam nevidím. To je paráda. Že nevím, kam vůbec si drkám. Jedno do nějakého koce, ať spadne. Tak spadni dolů. No. No. Ten se uklidní. No. Jednu. No, ty jsi tady rovnou. Up, dovnice. A něco více. Jednou jich bouchnout můžete, ale dvakrát už ne. No to nevidíš, že jo? No je slepá. No. Dostrčí tam. Ej, hop. Ty není to nízko. Moment. Teď já, ty. Jak to, že mi z toho vyskakuješ? To mám stejně. Moment, není tam nějaký blok, který by to ovlivňoval. Tak, tady jsou dvě. No. Moment, to uděláme takhle, hop. Já to tam nedám. To vadí ta kravka. Nekoukej po mně. Když vlastně to můžeme nechat i takhle, já vím, že to vypadá trošku hrozně. Jo. Sophie, proč je spawnuješ? Máme krávy svoje vlastní. No jenže oni se přesto nedostanou, že jo. No. Paráda. Tak, teďka na jakou stranu to bude nejrozumnější? Tady nám chybí kravka. Co s tím? Létat neumím, že jo? Dobře, no. Abych se odsaď dostal, jenom. Tak. No, zalez. Žensko, už to dovedeš. Tam jdeš. Tak. Tam obě. Není tahle probugnutá. Já sem dávat žádnou už nebudu. To stačí. Dobrý. Takhle. Oh, holky, holky, holky. Běž. No,
Jednou tě buchnu a bude to. Ne, stream jede. Tak, budeme mít i kůži. Tohle to bych rád zadělal, ale bohužel se to nějak nedaří. Jsou dvě, tam jsou dvě. Tak si ho podívej. To tady ukazuje, že je to frčí. Dobrý. Můžeme zadělat takhle aspoň, ne? Tak. Já bych to nechal, páni a dámy, sice je to trošku chaotický, ale ty kravky jsme tam dostrkali. Tak bych to nechal takhle. Daj se množit v pohodě. Padnout tady nemůžem. Tohle tu dáme pryč. Tak. Co sem dalo chodit? Mourek, mourek. Jo. Jenom se sem prostě musí dojít, tak. Počkat. No já to dole poupravím nějak. To budu moc propadnout tudy. Ne. Takže. Čup. Je to teda fušeřina, musím přiznat. To nám taky brýč. Ale bude to fungovat, až tam bude voda. Tady bude voda. Tak. Budu muset najít bucket. Aj, teď nám ho včas. Sophie, proč to nedala pryč nejdřív? Ach jo. A teďka už s tím nic moc neudělám. Dobře, no, tyhle půjdou pryč. To zvednu po jeden. A do příště je tam dohnat. Tak. Takhle by to mělo nějak vypadat. Samozřejmě i lépe. Jo. To taky pryč. Já odsaď utekli. To je dobrý. Do prčic. Oni to tady budeme muset trošku osvítit, no. Tak. Se tady trošku zlepším, zkrášlím. Tam to v koblovém stylu. Takže když se narodí tele, jo, tak propadne tudy, pláchne ho voda, spálí ho samozřejmě láva, peče se maso, kůže by měla zůstat taky. Jo. A krumpáč mi nezůstane. Nemůžeš to najít? Jak to? Na trubu to běží, tady mi to ukazuje, že snad taky, jo, já se na to podívám. Ještě pryč. Tak. Čtvrtý den zpět. To je divný. Ale moment, teďka chvíli budu afkovat, omlouvám se. Tohle nám bohatě stačí tady na serveru.
Jednou za čas je rozmnožíme, vypadnou telata. Akorát, že nejdou množit automaticky. Máme to blízko, můžeme tam dát pak bednu dopředu a jenom vybírat. Jo, ale torčky na stěny. Že by to na YouTube fakt neběželo, ne, běží to. Bože, no taky, to pak budu muset ho přeposlat. Mělo by to běžet, to neběží. Se ještě podívám schválně. Nevidím. Na YouTube to nevidím. A mělo by to běžet a neběží. To něco poruchalo. Nevím, může to být nějaký bug nebo ne, ale já budu pokračovat stejně nějak ještě chvilku. Takže. Torče na stěny. Tady poteče voda. Maso máme rádi. Bedny máme venku, takže pro ně nemusíme. No jasně no. Nevím, proč se tak stalo. Řešit to teďka už nebudu. Já se podívám na Twitchi. Jestli to frní. Na Twitchi to běží. Že? Jenom YouTube si dalo normálně pauzu, no jasně. No tak toho pak přepošlu. Je pech. Už to nejde ovlivnit. Abych tu krávu neodkopal. Uděláme stěny z toho, když už jsem si to takhle vyrobil. Se nám vypařilo, páni a dámy. A jenom doufám, že to tady nebudu muset předělávat. Ale to, jo, vyzkouším. Vidíš, kravky, ticho, buďte chvíli. Celý bloky sem dát nemůžu, z toho důvodu, kdyby to brzdilo telata. No a snad se tak nestane. Kdyby nemusel být tenhle ten blok, jo. Dobrý. Vypadá dobře.
Měl stream, spadlo to a stream se vypařil. No, to se mi stalo taky. Už párkrát jako. YouTube jako kdyby to vymazalo nebo skrylo, je jedno z toho. Jo, včera to nešlo, včera blbnul internet, dneska se vypaří stream. To bude další, jo. Uvařím si bramborový guláš nad plotně. To bude vončo. Paxíku, vítej. Tohle to se mi tady bugovat nebudou, co je dobrý. Což je teda kýl, velice kýl. Tak, aby tele propadlo kudy je možno. Nazdar Sofinko, vítej na Twitchi. Nevím, prostě se to vypařilo, no. A nebo už jsem si párkrát všimnul, že... Jo, nechám ho tady. YouTube, když jsem streamoval třeba přes hodinu, tak jsem tam měl 40 minut. Pak to teprve dorendrovali. No, jak to tady vypadá? No, dobrý. Já nevím, jestli to protáhnout, nebo to nechat takhle. Tady nemůžu už. Na to musí zůstat. No, radši to pozměním. Tak. Tohle by... Snad se tam nezabugnou. Měli by sklouznout po stěně. Je to možný, no. Nevím prostě. Začíná být pochybný všecko s tím YouTubem. Radši udělám celý. Je to práce navíc. Tak, pak se kravky rozmnožej, telata popadají dolů, splátne je voda, upeče je, nazdar. Oni vyrostou. Jo, jako to bude jistější. Má bohatě stačí jako farma pro kravky. Porodnice. Kafilerii. Tak. Krče by měly být na stěně. Jak nám budou vadit. Sem pak naleju bucket. No. To by mohlo být ještě užší. Mm.
Jo, dobrou. Hezký sny. To je škoda, no, páni Arámi, že to padlo na YouTube, nebo co se stalo. Že bych se měl najíst. Sírový, taky dobrý. Radši níž. Myslím, jak to tady spáchat. Ale by mohlo být. S těma parudama si poradím. Dát ještě jinam, ale to je tak nějak nejblíž. Jo, tady by mě pak hopsali, to není dobrý. Takže ten dedl tady někde spadnou do lávy. Zabezpečit, aby sklouzly potvůrky. Tohle je moc nízký. Vypraskne krumpáč, to je jasný. To jsou kočky, to jsou kravky, že jo. Já tady si rozkuchám stěnu. Zůstat to nechci. Jo, mám tady ještě jeden. Stane, to je jasný, je v pohodě. OK. Já vím,
že je to trošku neforemný. Tady jsou. Tu dva bloky. Tele je na jeden, takže to nevadí. Kdyby to mohlo už pak vadit. Dobrý. Taky good. Můžu se kontrolovat. Dejte na tomhle, nebo tam ne. Tak. Tady vyhrnět. Půjdu podívat, kde máme bucket. Nějaký kýbl. Teď skočím do pekla. A cedulky, že bych to udělal na cedule. Klo. Jsou to glass pane. Že je to jenom sklo. Ne, je to celý. Super. To mě vadilo jak to. Já mám tolik místa, že bych potřeboval ještě víc místa. Takže si to poukládám do bedny. Ale nevím, jestli máme hopra, paní a dámy. Někde. Tohle semka. Tomu věci jsem prostě naspu. Víme. To jsem tolik vykopal, jo, ty jo. Tam bývá vlna, docela dobrý. Ta hlína, co tam nemá dělat. Ani bej. No, a já jsem potřeboval, že... Ej, to je jako ej. Mi to nelíbí. Zrovna jsem to uložil. Kolik? Jeden, dva. No, vezmu si jich víc. Ne? Takže je to aspoň stejný. Tak, toto. Lužkovi oči. To snad není pravda. Je uběhat kvůli pár bloků, ne? Ty čtyři tam byly. Ale, pušuji. Takže, my jsme měli bucket, já už vím, kde je bucket. Tady na ovčárně by měl být. Někde. Tak to holky. Nesou, nesou. Kumpač nechci. Nemě k ničemu. Kam já ho ale dál? Tady taky není. No, tady. Ž.
Bože. Dřevo jsem viděl taky někde. Tak to udělám na cedulky. Na. Zas má hlad, jo. No jo, ale já jsem si tam mohl nabrat vodu, že? Ne. Budu potřebovat sedule. Zatím je množit nebudu, že jo? Nemám ho pry. Musím najít pak nějaký železo, nebo máme možná doma. Jedna cedule, druhá, třetí, tři cedulky mě budou stačit, to je paráda. Tak si dojdu ještě udělat. Aj karamba. Radši 4. A bože, jestli se to nesplete. Nestratí se to nic, že jo? Tak. To provedem. Tam, tam. Je v něm musela končit voda. Ten kravka pak spadne. A jo, já vždycky musím něco napsat navíc. Jo. Ale to bude vynikající. Takže já musím pro tu prašivou vodu někam. Voda nejbližší je tady. Na druhé straně farmy. Snad 5 bude stačit, uvidím. Já si kopr, si teda měď. Spletu s tím. Okay. Jsem to možná mohl dát i blíž, no. A nevadí. Blízna. Kde je blízna? Zase ten strašný sen. Díky za follow, přeju krásný večír. Teďka už mi to stačí jenom po bokách, kde to mělo být dobrý. Ale musím vyzkoušet něco tam hodit. No, dobrý. Dobrý. Tak to udělám ještě kratší. A oni tam se nějak jako kravky dojdou, aby se nic neděje. No, to tady protáhnu, dáme dám na prostředek, pojď. Už měl mi nekonečný zdroj, že jo, jasný. Necháme svýstřevy na to. Jedem. Perfektní. Nemá chybu.
Musím dát pozor teďka na tok ty vody. Tady ještě můžu přidat, pojď. To jsem neudělal zase něco, co jsem neměl. Super. No, když to placenu sem, tak to půjde sem do kouta, páchne mě to kravky. Ale to já nechci. Počkej. Já se odsaď nemůžu dostat. Jo, tady mi to stojí v koutě, ej. A nechci. Tak si dojdu pro novou. Boom. Když by je to mohlo spláchnout sem. Já s tou určitě udělám nepřetržitý zdroj a to bude pak špatně úplně, eh? Nelez mi do toho. Jo, to bude dobrý. Vždycky se to dá upravit. Já si jdu ještě udělat ty důlky. Nejřichr. Já. Dobrý, dobrý. Levo odstraním. Tam pak přijdou hopry, takže se mi vůbec nic neděje. Tady mi stačí možná jenom jedna. Okay. Dobře. Ale půjde. Ale to půjde. Dobrý. Ale to půjde. Takže akorát mi nebude stačit určitě k tomu. Bum. Je mohl být další prout vody, který spláchne sem a tím je to vyřešený, takže... Tak, to nemůžu dát. Jo, já to jenom vyzkouším. Ale... A tady jsem to trošku zvoral. No jo. Nevadí, máme hlínu u sebe, teďka momentálně ne. Nevadí, nevadí. Už to zvednu a se to vyřeší. Můžu to napravit. No nejdřív si vyzkouším, jak jsem říkal před chvilkou. Zátočen. Už to poteče. Jo. Kdybych to mohl pak vyvést přímo do bedny. Hej, to není špatný nápad, ale nemám dvířka. No, na co dvířka, že jo? Hehe. Jak budu běhat pro? Up. Tak.
hodnotím hopry. Budu stejně pak tady někde muset dát. Nebudu, říká, ale máme. To jsem tu mohl dát v obráceně. Jo, tak půjde. My připlavou sem, takhle sem přijdou. Je to sežere. Pálí je to, propadne to dolů. Ale myslím, se zatím paplat nebudu. Já se pokusím najít. Nechci. Najít nějaký železo u nás doma. Nejlépe. Tady zůstala cedule, já měl u sebe. Je nehorázný, jo. Zatím se mi vypeče maso, pojdu se ještě podívat do ovčárny. Juhuh, Mario. Dobře. Tak to dám sem. Na smokeru to nepůjde, no. Jak bych tu břízu tady vůbec nepokosil ručně. Skladiště tu zůstalo, nebo ne? Počkej, já teďka nevím, kam to bylo. To je někde kopka. Jo, to bude asi ono. Tohle stavěl Zeky. A má teční místnost v podstatě. Tak já teď jsem v tom zabloudil úplně. Jo, sklad ještě zůstal. Já jsem to chtěl železo. Jo. To možná ještě dodělám. Takže, kolik si toho vzal? Nějaký hopry budem potřebovat? Dřevo. To je jedno, co to je? Darkwood. Bříza. No a chci asi klasickou. Tak, jedem. Můžu vyrobit tady. Ježiš, kudy teď ven to jde, že jo? Krávo, co tu děláš? Výherní automat, který nefunguje už. Rikův automat funguje tak, že na modrý koberec hodíš dia a něco ti vypadne. PS, když lampa nesvítí, automat je prázdný a nefunguje. Já to čtu poprvé za tu celou dobu, co to tady je. Jo, super. Tak. Ale proč já jsem šel domů? Vám aspoň uděláme okružný cestu tady. Ovčárně. Jasný. Jak si můžeš takhle ublížit? Když už, tak už. Takže, luk tam s tím, bedny. Hopry jsem chtěl, že jo. Bedny tam jsou, takže hopry jenom. No, to asi stejně nedám. Nějaká bedna bude, no. Tak, no to je takhle, že jo. Jo. 32. Taky sice nepotřebuju, ale pak po včárně jich bude potřeba dost. Si tady takhle nechám.
Musím udělat ještě další, no jedno. To nevadí, nevadí. Takže. Možná to sklo tam bude vadit, teďka to pak kráva proplame. No uvidíme. Já to poprvý. Tak, tady bude hopr, ne, tady bude láva, tady bude hopr. Já nevím až kam to je. A, až sem. Kopni. No tak to teda ne. Nevím jestli se trefím, hej. Ajajajajaj. Tak zjistím, že to je dobře. Jo, dobře. Na ten pak dám pryč, on mezi tím může vlézt, mi nevadí. Tady je nějaký kobel. Voda, voda živá, voda má. A víte, já bych to ani možná nemusel dělat na lávu. To krávu zabije i ten magma cube, nebo ne magma cube, ale... To je v moři, to se dá najít rychle. Takže to zase neprocucne, to by mi tady musel jezdit minecart. No. Buď otázka, hej. Jak to provedem? Kolik? 4 bloky, to je málo. No, tak já jdu teda do pekla, no. Nebo někde, kde máme lávu. Nejbližší je to až tam, jo, to zase zpátky. Ten dešť je hroznej. Mám ho rád, ale... Já nemusím vlastně do pekla, jenom do dolu. Důl máme u baráku. Zase budou ty kupáci, tam nejdu. Parák není zas tak daleko. Tu vodu budu muset vypnout, teď nám tady neprší. Na každý mapě, na každém světě mi musí pršet. Já tady jedu. Ty někde. Není. Už je vybraný ty šelky. Jsem měl dárek od Erika. Au. Až dolů. Pedálka. No a teď otázka. Na 12. Jestli tady někde bude láva. By mohla být, ne? Ježišmarja. Já zase nechci kopat. Tohle jsem právě myslel, tady to. Kdybych měl hopr. Je hopr. Ne, minecart. Kdybych musel mít koleje. No, ten je...
dělá z čeho, já nemám stůl, takže to nezjistím. Ani Adam mi tohle to vykopal ze kyt, já, to je tunel. Ani pražská doprava na to nemá. Viděl železo. Headstone. Teď to končí. Ok, no. Tak já fakt asi budu muset do toho pekla. Horečka. Jsem v desíce, pod tímhle by mohla být taky láva. Držte mi palce, já to zkusím, jo. Tady mám vzhůru do práce. Prosím. Jo! No jo, a co s tím bucketem jedním? To tady vyleju. To prčic! No dobrý. Jsem nesmrtelný. Karamba, já se takhle vytrolím. Tady je ta hlína. Jo, tady jsou ty hopry. Okay. Láva teče podobně jak voda, že jo? Že jo. Že já nechci ty krávy, když to udělám moc. Tak, tady dáme bednu. Tady to je prázdnější. Jo, já jsem se lek úplně. No, byl by lepší sud, ale proč ne. Jeden hopra, děkuji. Sklo jsem úku lidi, ale bože. Budu potřebovat taky. Prší, tak to si jdu lehnout do deště. Kapustel, břehy milé. Ráno vstávej. Hele, do práce. Do školy. Kde? Takže. Přemýšlím, že ne. Zůstal blok, to se mi nelíbí. Hele, tak bych to mohl zkusit udělat takhle. Ten si nechci zničit, ten jsem dostal. Tady spadnul. Když tam dotejka, tak nějak jenom láva. To dám pryč. Tak. Ještě zvětším. Jestli ty mobové nejsou tak pitomí, tak... Vy tam spadnou. Takže, odsaď bouchnu lávu. Myslím, že to dopadne až na konec. Ne, tak ještě bude jeden. Tak, to bude akorát. Tam se kravky zabijou. Takže nevím. No jo, ale já je nepotřebuji, aby se mi zabíjeli tady. Ej, ježiš, tady zase už jsem dal sklo. Musím z druhé strany nějak dořešit. Doufám, že si tam, že zas poběžím. Ty neudělal jsem kobl generátor, že ne? No, tohle by mohlo stačit. Jo, tady je to spáchne, tady, ok. Malá zkouška.
Jo, psa. Teď ty kravky nevyrostou, tak jim to nic neudělá. To si dám kobel. Třetí. No, ty opry. Sklo můžu dát pryč. Jsou dvě možnosti, že jo. Takhle. Tak, teď zatím nechám tohle. To mi bude stačit. A teď už by to mělo píst krovy. A to budu muset běžet nejbližší pole. Jo, vím. Že nevyskočej. Doufám, že to nemám dost malý nebo něco. Já jsem to dál. OK. Tak, generální zkouška. Zkouška mikrofonu, raz, dva, tři, uklidit kýble. Ježišmarja, vedne, jo. Jsi normální, vlastně ty máš kořenku. Máš ochranu, víš, no. Oh. Dobrá. Je. Se oblíknu. Doufám, že to nemáš propocen. Super. Nenechaj pracovat ani ve dne. Tohle, tohle. Tohle jsem si mohl nechat u sebe. Tady to. Krumpáč pro jistotu. On mě určitě dupne. Hopry mám, hopry si uklidím se, tohle to nepotřebuje. Tak, jdeme projít. Nejbližší je u nás. Mám, že si zase spletu cestu. Teď vezmu po těch schodech, tak jsem musel jít tamhle tudy. Vezmu obilí a jdeme namnožit. Do budoucna udělám. Tady, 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 jo. Mám to hlavně zasadit. Do budoucna udělám zahrádku tam někde. Tak. No, tohle by bylo dobrý do komposteru. Nás jich mám. Jej, karamba. Mám za chvíli páni a dámy trošku čaje. Jako mohlo bych si vzít motyčku, jo, a jít tady k vodě třeba někde. Do vesnice bych se mohl podívat, jak se daří vesničanům. Hej, tohle se mi nelíbí. Musím změnit, tak. To je. Budou asi schody. Ale no tak. Jo, tady budu muset taky udělat schodiště. Takže. Takhle. Udělám rovnou. To je bříza. Ne, oak. Tak. Tak, paráda. Jsem to mysnul. Nevadí. Jo, vlastně. Něco vyzkouším. Ale to nepůjde. Teď dám, když dám sem bednu. Bych dal, jako to půjde, jo, to vím, ale... To je malej hokus pokus. A přesto chci dát schod. Kde to je? Když to dělám. Koukám na bedny, které jsou prázdnější. Tady ta je dobrá.
Nic to tam nevyšlo. Děláš srandu, ne? Ne, tohle chci tady. Tak. Up. Takže samozřejmě, že to jde otvírat, jo, to je jasný, že jo. Klo, ne, línu. Jo, mám tady nějaký, tamhle. Up. Tak, teďka sklo. Jo, úplně cajk. Takže. Ale sem nemůžu dát nic. Nebudu prydě, to je úplně hotový. Teče mi sem voda, co budu dělat? Cože? Jako vážně? Tak, vzhůru množení. Páni a dámy. Jak se tam holky glitchujou, jsem zvědavý, jestli jak to bude fungovat. Počkat, tam si můžu dát sklo. To to neovlivní. Hele, jsi tady jediná, že jo? Tebe, že můžu kuchnout. Vlastně nemusím, ale moment. Tady. A tam se nedostanu. Tak. Jak se učí víno jednou? Tady. Tady. Tak ji ubejte. Sorry, já mám kravku jednu. Jo, funguje to dobře. Vždycky, proč se ty nemnožíš? Asi nechcou. To jsou dvě. Jup. Jedu. Kolik mám ještě dva? Možná teďka nevidím. Chtělo dát sklo na dní. Asi udělám. Takže to zase zadělám celý blok. Jeď sem. Jubejte. Jup. No jo, já jsem si tu neudělal cestu ven. Já to vlastně můžu... Co jsem to rozbil teďka? Já je pustím ven, tady udělám díru někde. Oni se tam přesto dostanou nějak. Línu mám, pojďte. Já už vím, kde mi chybí blok. Ten jsem dal tam dole. Pojďte. Ježiš, vás tu ještě je. Sofie, ty jsi tomu dala, ty jsi to namnožila, nebo co? Ale žádnej víc tu není. No, zlatý brnění. Nič. To bych chtěl. Víš? Upaluj. Ty taky. Hýbaj. Hýbaj ven. Jsi vždycky potlučil. Nebíješ, ne? Já tam třeba propadnu.
tady to zavřu. Co tu děláš u dveří? Jak je tam probudnuté. Takže mám tu 4 teleta, až vyrostou, doufám, že jsem tam nenechal díru, tak by je to mělo spálit. A tamhle to pak budu muset opravit vzadu, tam to zvednu o jeden blok, ať ta voda doteče dál. Jo, no, jsem si nějak poradil. No. Okay. Co tu děláš? Jdu podívat, jestli tam máme dušky. To mi to nezdá. Pojď. Tady jo. Teďka to střihlo ovci. Bílá jede. Jo, jestli tady budu si dát, jaká barva je tady. Je oranžová, červená, všecko. To budu muset taky ještě poupravit. Abych omezil ty repeatry. A nechal to jenom na jeden... jeden velký obvod. Jo. Možná... Hmm. Tady mám bloky, jo. Tady kvárc, hlína, tady bude stačit. Ježíš, já jsem to v nebo běh. Au. Loki jsou nahatý. Tak jo. Ale no tak to jsem nechtěl. Vždycky odstříhaný, ale koukám, že jich máme tady málo, tak to nějak nám moc nefrčí. Jo. Dobrý. Už vám to ukázal, že to prostě funguje. No to můžu ukázat dole. Vždycky jsou nahatý ostříhaný. Je všecko vycvakaný už nahoře. Plně jednoduchý systém. Nic těžkýho. Jedna torčka, v podstatě dvě. Můžete to i zpomalit, jo. Teda mělo by to jít. A nebo i zastavit takhle. Nejvíce bílý, no. Tady, já už se mi to plní. Ještě ne, pak vzadu mám další, tady je na bílou. To je paráda. No nic, paní a dámy, já se s váma v tuto chvíli rozloučím z mého soukromého serveru. Moc krát vám děkuju, že jste tady byli. Bohužel se to na YouTube přerušilo, já bych řekl dvě hodiny, že stačí. Okay. Valou kraví, farmu na telátka. Porodnici, když to tak nazval. Máme hotovou, nebo mám hotovou.
protože teďka akorát už to jenom tak rozmnožit. A dostat ty kravky tam nebylo jednoduchý. Samozřejmě toto jsem vytvářel s těmi kravkama, pak jo, ten systém na těch brankách jsem viděl na YouTube. Je to jednoduchý, nepotřebujete k tomu nic extra. Stačí vám vlastně jeden bucket, lava bucket a pár těchhle zdí. To je všecko, no. Jo, já vám ještě ukážu, než to úplně utnu. Tady vezmu odsaď, jak to rychle lítá nahoru. Chvilku to zabere. No. Tohle by bylo jinak z tohohle streamu všecko. Už tam doteď. Doufám, že se mi to nerozbilo. Dobře seš. Moment. To dal do špatnýho asi. Mělo by to šlapat úplně v pohodě. Že se ti nechce, co se stalo? Že jsem si to přerušil někde. Opatrně, vím, že jsem nevtěchla voda. To přes vlnu to nefunguje. Tak já budu se dolů to opravit. Nějaký glitch. Jo. Tak, už to frčí. Teď už to takhle bude fungovat. Už je to tady, dívejte. Si to jenom zařadí, steče to a hotovo. Parts, bílá vlna. Ještě zahrajeme, abyste viděli. Úplná paráda, jako prostě na to nepotřebujete moc redstone, kolik. Já nevím, 6 dustů, redstone dustů. Takže jo, krásný zbytek pondělka, mějte se fanfárově. Jsem moc rád, že jste přišli. Chaos.